Mohl bys mi to říct postupně, až se tam dostanu, díky. Klidně si to můžeš sundat? Já to vydržím, no, a pokud to tam 5 nebo 10 minut. Go, go, go! A to je kdo? God damn it! Flashbang through the door. Hej, a to bylo kurva kde? Teďka? Já vidím hovno. Sorry, vole. Jsem ho spražil olovem. No tak kuzlátko, vylez. Ani to nezabolí. Tak. Dobrý. Ještě někdo? Chce smáhnout? Bleh. Já jsem debil. Jsme špatný tlačítko, vole. Počkejte na mě! Neupoštějte mě! Mačím, jak spadnu. Proč jsem rychlejší než já? Já jsem se zeklo. To jsou nervy, to jsou nervy. Co? Nepospíchejte tak, ty vole, já to nestíhám. Počkej! Tak teď nás čeká výslech nebo mučení, anebo obojí najednou. A, takže ne, ani mučení, ani výslech, ale rovnou poprava. To jsme to dopracovali. To musím někoho zvolit. Až jako můj eaglem. Leon by asi brečel. Po Resident Evil 2 remakeu. A, to jsem byl já. Škoda, že se nemůžu měnit zbraně kroužkem. Teď ti kulečko. Mně si jste hodili flashbang, tak to jste ani nemuseli, hoši. To je z 10. Kde jste? Hoši. Aha. Vyšli bez mě, ty vole. Jsem se mají bál, tě, že tady budu sám. Já jsem debil. Jsem zabl jednoho ze svých spojenců. Ale ten byl asi postradatelný, co ty král, to se drbe. Au. Byl jsem zabit granátem, no jistě žádný. Tady je. Uděláme bum bum, kde? Já nevím kam, tak tam, uni. Tak reálně, asi. Asi si budu muset jít zpátky pro to RPG, protože já fakt nevím, jako co mám teď dělat. Nechceš mi doufám říct, že nemáš náboje. To je v prdeli. Zase špatník. Já říkal, že to bude failovací. A vy jste se mnou, nebo? Nebo já nevím. Friendly fire, sorry. Stane se, no. Ty jsou se mnou, že jo? Jo. Ty jsou v klidu. Vydrž. Jsem u vás. Ale a víš, že jsem dezorientovaný, ale jakože těžce. Přijde mi si byl Britice Američan. Ty vole, tady se to bude. O, to je Arsenal. Jo, ano, kde? To tam bylo. Smrtka se zase nemůže rozhodnout, já se posedu.
Brokovnice, brokovnice, ale škoda, že to není super shotgun, no, to by musel být důl. Jo, jo, tak oni na mě čekají, až já budu střílet. Ty vole, kdybych mohl, tak si vemu tady to RPGčko, ty jo, a jedu. Ale to bych musel mít neomezenou munice, že? Dobrý. Granáta. Au. Sorry. Já jsem zmacen teď. Pardon, pane. No tak když mě zabijou, tak mě ho zabijou. Je tady nic není. A tady. Aha. Ale já se potoču... Nemůžu. Ajo! Akorát se přehrývá. Ratata! Teď jsem nen... Jako ve filmu Resident Evil, no, ale... To byl trash těžký. Ne. Ne! To hoří. Tak nic. A nějaký pro gamer, ty vole, jo? Je to vidět. Jsem pro gamer jak vyšitej. Je mi to! Je mi ten kalach! A nebo tohle si... Tohle já miluju. Leď! No vida! Trošku se prolítl. Jak je detonátor? Kdo to byl? Tady, tyjo, tady se to slušně drbe. Tak. Ale kam se chystáš? Kam se chystáš? Kam se chystáš? Těžko? Na, teď já. To já jsem spíš fail gamer, ty vole, než nějaký pro gamer. Ty vole, škoda, že nemůžu takhle sestřelit. Pink, pink! Škoda. Co to bylo? Ano, mami. Jo, to by šlo. Co chceš? Aha. Já se zapomínám dívat na mapku. Tak ho to odpal! Dělej! Pál! Kryjte mě uši! P90! Co? O bože! P90! A ano, prosím. Heavy fight, jo, ale bylo, že by mi někdo přišel pomoct, to ne. A že by? Haleluja, už můžu projít, ty vole. To prdel, on to na mě přebítí, to je... Ty vole. Jsem ho střel do prdele? Nechtěl bych takhle umřít, že by mě někdo střel do prdele. Já bych ty granáty zakázal. Ano. Ježišmarja, jako mám asi trefit, když se hejbe, vole. Pojď blíž. Dělej, přebíjej, vole! Yes! Uf. Můžu stát? Nebo? Až mi to totálně sundalo emocionálně, ty vole. To mě víc... sundal z... Závěrečný akt jít na ty vole ve Village, ty vole, než tohle. To jsem doslova měl i na kahánku, jako. Když jsem na poprvé viděl tu scénu. To si děláš prdel. Air Force One, nebo co? Prdele. Skrrr.
Kurva, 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 kurva. Zahrajeme si na Johna Wicka, vole.